Hello, lad. Padne. Starák už hraje dvojku. Já nebudu příští měsíc tady s Radovanem, s Lukášem, se Vženem stavět koncentrák. Řekněte mi potře, co získáte, když smícháte jednoho plešatícího wannabe streamera s kostýmem z obchodu s žertovnými předměty. Dnes jsme se zde sešli, aby jsme se znovu podívali do Bradavic, do slavného hradu, kde je škola čar a kouzel. Bradavice. Pro naše slovenské přátelé do Rockfortu. Pane bože, Vojto, ty absolutní lůzre. Jak jsi mohl zapomenout hůlku, přátelé? Mdlo by na vás! Co? OK, chat. Normálně tohle je první postava, kterou mi to nabízí. Velice rádi vás informuje o tom, že jste byl přijat na Bradavickou školu čar a kouzel jakožto student 5. ročníku. Tady je zvláštní začátek Hogwarts Legacy v tom, že vy nastupujete ne do prvního, ale rovnou do 5. OMG, ty můžeš být Leonky jako Ted Mosby! Ale podíváme se na nějaký presety, jestli se nám někdo bude líbit základu, že bychom ho pak třeba jenom trošku dobarvili. Tahle hra je fantazie a fikce, takže si ho můžu udělat tak, jak bych chtěl vypadat, kdybych měl vlasy. Co ti jebe? V Bradavicích je to lity, my fam, fr, no cap. Kamu tohle je doslova Cyrilla? Chat, to nejsem já, okej? Okay? Chat, takhle vypadá jak Eminem. I'm eager to get to Hogsmeade. Co to je za tón? Very well be able to help you. Tadyhle se má nejvíc hod hlas. Pojmenuj s... OK, tak tadyhle se je jasný, ne? Jméno, které si zadal, obsahuje zakázaná... Bro, proč v singleplayerový hře tě zakazujou se konkrétně pojmenovat? V tom případě se chci jmenovat Nigel Goldstein. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Hele, a proč mě přijali takhle pozdě? Of course. Jsem snad zpomalený. Denní věštec? Rangok a povstání goblinů. Ranrok. Merlin's beard. How did you... Wait! We did... Pojíčka, toho draka bych vysoloval, kdybych měl třeba ještě dva levely navíc. Take this. It's Wiganweld potion. Jak je Wiganweld potion v češtině? Vlaštovka. Můžeme tomu říkat Estus flasky. Švihnout a má... Wow, ty jsem švihnul já sám sebou. OK, ale z toho budou padat fazolky, že jo? Budou se tady sbírat fazole, že jo? Já jsme před Brexitem dlouho. Co ti jebe, můj učitel je OP. Čet, proč prostě nepřijde takhle? Proč nepřijde Fiala a nezakází Reparo na D1? Kamo, co ti jebe, to je portál? Do Gringotovy banky, to poznám podle toho lustru! Woo, let's go! Probuď goblina, vykonavatel mé oblíbené profese. Připadá jak Jan Kraus. Čet, prosím vás, nikdo nenavštívil 12 až doteď. Pane Goldsteine. I wonder if you might. The instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Tohle budeš doslova. Shit. Ready your wand. Ne, učení kouzel. Ty kreslíš ty kouzla jak 20 let zpátky v těch původních hrách. To snad ne. Jsme tam? Revelio! Damn, perfektní Perry. Kamo, ty vole, profesor je OP, musím natrénovat obranu. Co ti jebe? 1v3, to je jak rychle. Je celkem pohodička, jsou jednoduchý country.
počkej, já jsem mrtvej. Tvoje cesta skončila, quest failed. Je tady rolovat? Ale můžeš skončit během kombatu. No, jako je to portál, ale skoro to vypadá jak jistý zrcadlo, který viděl Harry v prvním díle. Can I see magic? Traces of an ancient magic to be precise. I was right. Ranrock to teda je. Moment! Ty magore. Mám zimomriávky. Jsem starší, ale taky nechápu, proč mě přijali až do páté třídy. Daring je odvážnost. OK, tak to je jasný. I'm not afraid. Hele, že rozebírají takhle celý život před sálem. To je, protože tohle bylo ještě před GDPR. No jistě, kamaráde. No jistě. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. What the fuck? Ten rok není žádný fanfrpál. Co to? Slow coach! Slow! Protiva! Holy shit! Čo ti jebe, to je jak velká místnost. Hele! Je čas zařvat na tu společenskou místnost. Hraje tady někdo tchoříčky? Co dělá na tom krbu? Kamaráde, tohle je tam myslím ze San Andreas. Jak tam nahoře chodí ten repra, ty ho musíš dole chytit s tím nákladňákem. Ta to jumpovala. Obolník za novýho Saboša, děkuju ti. To jak tam instantně... Hej, děláš si prdel, ta hraje basket nebo něco ne? Co je tady? Jablko. On snědl jablko během 2 sekund. V recenzích jako jak nějak říkali, že to je jak to prolejsáš, aby si vylezl. Ty bradavy se budou podle mě obrovský tady bez plánků, nebudu schopný něco najít. Co ti jebe? Všechno tohle, to je jako Genshin Impact. Já naštěstí mám dneska outfit a magickou hůlku, takže já si teďko, sleduj, vytáhnu myšlenku na to, že si napsal takovouhle sračku. Já to ochladím. A hodím jí do prdele, kam patří. Když jsme u posílání, tak jsem zkoušel nový kouzlo. Donio! A pokaždý, co jsem ho trénoval, tak se něco stalo. Ta, halo, je tam Harry Potter? Vole, který má je bába tady odklidí učebnu. Ta vypadá, že má skoliozu, ale reálně tady sází kouzla na všechny strany. Tady tě vypnula 1v1. Duel potře. Pinio. Najep mu. Tohle má celkem tučný health bar, hovado. Boom! Bloknuto! Perfektní Perry. Duelová. OK, takže je tady nelegální organizace duelů. Chceš mi říct, že je tady Fight Club? Šála? Až nějakou najdu, tak si budu moct equipnout IRL. Kámo, podívej se na tu čepicu. Jak s tím prostě sprintí. Chunkersův táta! Tak ukáž. Vidím Hagridovou boudu. Kámo, on prostě postavil barák. Pojď, 50, 50. Jenom 30? OK, finální dám 50. Medva fan, Akio! Ne! Ty vole, kámo, mě přijde, jak kdybych hrál. Imáně mě přijde, jak kdybych hrál. Tchoříčky. Ty vole, ta ale trihardí, to je kvůli tomu, že mám na hard. Já jí to dám do 50 a zůstanu sám ve 3. Do prdele! Teď musím dát restart celý hry. Co ti jebe? Chci na tohle, co jsem trénoval. Tohle jsou prakticky tchoříčci, ale jináčí pravidla. A sejmu přímo tu její. Já jsem idiot. Do prdele! To srážení je tak těžký, reálně. Proč to jde tak rychle? Proč to jde tak rychle? Jo! Woo! 180, kamaráde, kdo je... Tvoje legenda tchoříčků. I remember how I felt when I first arrived.
When I came to Hogwarts from Wakanda, we had left Uganda at a new school in a new country. Ona tam fora fakt z Ugandy. Já nechtěl být rasista, ale... Kdo zabil kouzelníka Alekce? By the way, už je potvrzeno, že tchoříčci, v angličtině gobstones, jsou i v tomhle dí... Ne. Já nesnáším tchoříčky. Ne. To, že vím, že tady jsou tchoříčci, vyndávám ze svojí hlavy a dávám to do myšlenky. Moment. Ještě tam zbyly nějaký myšlenky na Jaroslavovu mámu. V této hře je transmog předmětů. Rowlingová v momentě se dozví, že tady jde transmogovat věci. Mám jeden heal za to, že jsem šel vykrást hajzlíky. Počkej, proč na záchodech někdo vaří? With some extra assignment. Extra domácí úkoly, abych dohnal ostatní studenty. To není fér. Já jsem teď šel na záchod. Já jsem zapomněl, že mám tu paruku. Vychcel jsem se, šel jsem okolo zrcadla a normálně jsem chytnul vítlem z toho. Co mám kurva na sobě? Funguje reparo na tohle? 80 expů, to je ale docela jako levlíč rychle za začátku. Co to kurva? Ta druhá má oko. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Ne. Hra, kde když prohraješ, tak tě sestříká hnusný smrdící. Oh ne. Najdi její tchoříčky, 0 ze 6. To je není dobrý nápad, chat. High places? Co dělá tady nahoře? Proč tam sedí ve vzduchu? OK. Dobrý, vidím to. Boom, druhej tchoříček. Co tady mají? Oh my god! To je ten funny krtek, který hrabe všechno zlato a co se cpití. Prakticky já. Na Včku. Jo. Co ti to jak vysprintila ta věc? Místo toho, abych tohle to všel. Co ti jebe? Bigus Changus. Někdo na Twitteru udělal program, kde si můžeš vyhledat, který streameři streamovali Hogwarts Legacy. Udělal jsem havedaystreamedwizardgame.com. Najdi kohokoliv, kdo streamoval tu hru. Kámo, ty si doslova uděláš Schindlerův seznam streamerů, který si dovolili streamovat transfobní videohru. No já se poseru. Tady je dokonči side quest nebo relationship. Relationship? Všechny doslova z první nebo druhé třídy. Co ti je? Čo ti jebe? Kámo. To jak velká je ta hra, to je slušná krajinka. Ty vole, tamhle mohl být metlobal. Co je tohle za chrliče, chat? Kdyby vám řekli nějaký vtip, kdyby se hejbali. Proč nemůže nikdo z Mrzimoru dostat mor, chat? Protože by ho to pak mrzelo. Voldemort mi zabil rodiče, vole, buďte na mě hodný. Čo ti jebe, čumnací scenérie, gádžo. To mě poser, mě znova 10 let. To je obrovský. Oh. Já v momentě, když řeknu, to je obrovský, tak ti najede timer, že jdeš mimo main misi. A odpočet je, kdyby hrál Call of Duty kampaň. Kurva! If only Black had the power to choose the other professors too, then we could get rid of Muggleborn like garlic. Co to kurva říkali? Oni jsou ve Zmiozelu, jsou černý a i tak jsou rasisti a mluví tam něco o mudlech. Co tady je udělat s tou sekerou? Já to ochladím. Wow. 10,5 palce. Nice. Hard 10 inches. Koupit. A ten zvouček. Čečink! 5500 korun dono. Co ti jebe? Troll! Ty... O ne, prasinky, ne! OK, jsou tady, už je to tady, nezblokovatelné útoky, takže jsou tady role jak v Dark Souls. Já chci zkusit dát pery. Ty keď jak sejmu toho homieho. Co dělá půl hodiny? Já toho zmrda rozložil na atomy! Já ho normálně stanosoval! Cordius píše, mimochodem víš, proč v Mrzimoru nemůžou dostat mor? Václavě, prosím. Three broomsticks is just this way. OMG, chat. Jdeme ke třem košťatům. No počkej, ale Sebastian je jedno koště. Já jsem druhý. To znamená, že třetí koště musí být... Někdy by mělo přepnout to, že si na sebe dáš kápy. Jo, já to umím, co dělá takhle.
Execute Order 66. There's a face I haven't seen before. Tohle je slečna, nicméně ten hlas naznačuje něco jiného. Ale dala mi pivo zdarma, takže jsme homies. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. I said, my friend is busy. Can't drink butterbeer forever. Kamaráde, já už jsem přelevlený reálně na tebe, uvědomuješ si to, doufám. Každý má u sebe bouchačku. Asi, to je jak ty vole dělat bordel v baru v Texasu. A absolutně každý v té hospodě. To si nemyslím. Glokio! Ale tady je jako klasický Fight Club, ale kde je tchoříčkovský Fight Club? Nevlásti mě, ty sviňa. Astoria Krikito, já jsem idiot. To je ale hodně těžký. Když tady jsou bedny, já můžu trošku trolit tím, že umím tohle. To jak OP jsem tím, že prostě nekouzdem a místo toho jí rozmrdám hlavu bednou. Ne. Jak by mohla dopadnout špatně hra, kterou dělali tvůrci Hannah Montana Spotlight World Tour? Hogwarts Legacy nedělala. Hogwarts Legacy nedělali lidi, co dělali Hannah Montana Spotlight World Tour, že ne? A to ještě ani zdaleka nekončíme, protože není ani půlnoc, přátelé. Přišel jsem tady prostě, to jsem se tady vyspal, aby přišel ten profesor, tak jsem si prostě lehnul u něj na koberci. But sir, how dangerous could the library be? Jak nebezpečná by mohla být knihovna? Gáčo, jsme v Bradavicích. Ty vole, budeme mít teďko stealth misi, stealth gameplay. Ty by měl být nějakým způsobem je omráčit pak, ne? Že tady budeš bojovat proti to. Kurva! But it'll still be all right. Do you see her desk behind me? No, jak tam stojí? I'll create a distraction to draw her away. Plánu, jaký you focus on slova, getting ty vole, tam I'll meet you outside the restricted section. Čet, jsme v oblasti se zakázaným přístupem. Ty vole, jsem se vyjebal aj duchům. Co kurva? Prdele, ty vole, to mi neříkej, že ty duchové vidějí takhle perfektně. Št, ticho. Česta nic netuší. Překvápko. Král, si nepamatuju, že by reálně oddělení s omezeným přístupem bylo takhle hluboký. Kde to kurva jsem? Bylo těsný. Tvoje gearsloty jsou již plné. Oproti předchozím dílům je to pěkná sračka. Jako oproti předchozím dílům Hogwarts Legacy. Tady toho one shotu. Boom! Especially in light of your unusual situation, starting as a fifth year. Ona taky začala v pátý třídě. Nejsem sám! Proč jsou čtyři? Já mám ve dvou rozsekat čtyři. Pepi, tohle je těžký jak debil. Kurva, jsem to dojebal jako prase. Pěknej hod. Ne! Ne! Já jsem idiot. Kurva, vyhrál celý turnaj. Jak toho psa proměnil na ovci a vypadla z něj kůže. Tady je zavřený Niffler. Čum, kam on má schizo moment. Jak Tom Hardy, ty vole, když se v něm bije Venom. Pojďme na průzkum. Revelio. Dopí. Varování. Tady jsou zakázky. Co ti jebe, proč se jak jsi tak zvětšil najednou? What the f? Ty vole, dva dny v Bradavicích jsou kurva intenzivní. Ty vole, kde je Petrificus Totalus? To není Hitman, jo? Mně přijde, že teďko hraju Hitmana. Soulovku na Mage Build, já nevím, jako jestli bych tohle z toho označil za soulovku na Mage Build, chat, vy idioti. Já jsem kokot! No to je idiot! Hello there! Výbušnej barel, ty vole, v Harry Potter hře. Ne, ne! Vole, kámo! Do prdele, já se střel toho ptáka dolů. Čeká, ty výbušný barely jsou jak OP. Dobrý pokus. Kurva.
OK, borce, ty vole, co jsou na 20, tady prostě solovat, není úplně nejmoudřejší, jak na to koukám. I'm sure it'll be harder. Moderátoři, jsem kůře. Překvápko. Dobrý, lobby na tebe, kamaráde. Tyba to jak rychle on sebere ten shooter. On reálně ten shooter prostě chytne během půl vteřiny. Tady si to bude chtít zkusit švihnout a mávnout. Ne! Já odcházím, pane troll. Tenhle ten les je straight up not vibing. Čau, kdy to můžou hrát normální lidi na PC? Yo, what the fuck? Co myslíš tím normální lidi? Ty kouzelnický rasisto? Ty vole, jsi takhle, to nozbyl. Oni stih trefit? To ne. Pus můj plášť se mnou bojuje, ty vole, během toho plavání, plus ta knížka v ruce. On zajede takhle pod tu vodu. Jo. Ten zvuk cinkajících peněz. Já jsem tady prošel Reveliem, tady z tu vrchní tu. Co to udělal tý zbroji? On prostě rozmrdal svýho kámoše. What the f? Koště už máš na hlavě. Shut the fuck up, čo? Ty ses ještě nedostal k fanfrpálu. Jo, what the f? Šteriak, tady není žádný fanfrpál. Jo, on bude odemykat tyhle z ty kabinety. Já praštil ten klíč. To prostě přerazí. Chat, mimochodem, kdybyste se podívali, jestli náhodou nemáte úplně nevyužitý Twitch Prime nebo Prime Video předplatný. Třeba vám to vylepší vaší karmu. Sorry, že jsem dal excuse mu. Proč bys dával někomu, kdo má miliardu sabů? Hoto, díky za Expecto Premium! Teď bude profesorka Weasleyová, že? Ale ta mladá... Oh my god! Ona se jmenuje profesorka Česneková! Okej. Holy, to je doslova Poison Ivy z Bradavic. Okej, vytáhnou Mandragoru. Let's go! To je cvalí. Vojto, jak si aktivuju drop! Paní mladá učitelka zdá se být fertilní. Se nemůže prostě jmenovat profesorka Česneková. Očividně se pro tuhle tu práci narodila. Víc věřím na kouzla, než že existuje pěkná mladá zrska, co je milá a hodná na mě. Teprve druhý stream pro mě začala opravdová fantazie. Paní profesorko, já nešíká, já budu asi potřebovat soukromý doučování. Já jsem prostě úplně hloupej tím, jak jsem nastoupil rovnou do páté třídy. Počkat, proč mi zkontrolovala, jestli mám všechny prsty? Čaj, budeme tady čekat 4 minuty 20 sekund a budeme prostě jenom koukat. Konečně real gameplay. Jo, jdeme asi na hlavní linku, že? Ať se trošku... Já jsem omylem vyhodil ten zasranej salát. A Wigan Weld Potion. Hovno! To je Tom Cruise! Probuďte se, kouzelníku. Profesor Wick. To je idiot! Já mu dal to pírko a on to odpálil. Sorry, professor. That'll be points from Gryffindor. Again. To je idiot, on nastál body. Pro Nebelvír. Weasley, ty idioté! You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. To jsem nebyl já, to byl ten student z Ugandy. Hej, co to je za emotikon? Agr Pucl? Co to kurva je za emotikon? Záznamoví kamarádi, skipněte 50 hodin, Vojta je u Puclu. Co to je za emotikon? Tak je. Jo, jde přitáhnout. Vod! Kde je moje... Kde je ta koule? Skvělý, úžasný, dobrá hra, 10 z 10 masterpiece. Okonorka Harpyšum. Chat, sorry, já... tohle ho mělo proměnit na ovci, já... Tak. Chat. Chat! Jak jsem měl věc, to odpálí tak rychle, kurva! Znič nejdřív ty překážky, ty kaštané. To je to takhle jednoduchý? To je cringe. Počkej, proč se tady takovouhle nechce hnout? Hej, aha, dejte co? Jdeme si udělat nový haircut. I can certainly see why you paid me a visit. Vždyť nemám vlasy. Jo, to je on. Tak je ten? Dobré. You take care now, and I shall hope to see you soon. Děkuju za to, Obdono, nenávidím vás, to z toho byl špatný nápad. To se John Lennon, Lmao.
Velmi vytlemená hruška. Zdálo se mi, nebo vedle té hrušky, která se smála, byl i pomeranč. Skoro jak kdyby měl ústa a něco mi říkal. Takže takhle se připravuje jídlo. A rozhodně jsou za to placený a není to otrocká práce, čet? Setkej se s Jackdawem v zapovězeném lese. Tohleto jezero znám. Ta kombat hudba podle mě buď je bagnutá, protože jsem odběhnul z toho questu, anebo... A kurva. A kurva, kde je Nigel Goldstein, já? Takový tactical role. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me. Can it be? Ty vole, které já si dám? Co to je, Bruf? Že tyhle ty? Yes, good. OK, a co takhle přidat rychlost? Kamaráde, já lítám, ty vole, asi takovou rychlostí, jako důchodci šukaj. Dej mi něco pořádnýho. Já jsem se radši proletěl na paní učitelce. Dobrý, ale bavíme se o tý z herbářství, že jo? Počkej, akci na fanfarpál. Ne! Tohle to kouzlo jste určitě neviděli v žádném filmu pořádně, jo? Pozor, letí letadýlko. Lumos. Budeme potřebovat recept na fokus. To stojí 12 stovek! Ty ale pěkně mi hoří to koště vzadu, to je... Protože to vypadá jako, že jsem si koupil koště, co je jak zapálený joint. One shot. Já jsem mi vypil pivo po tom, co jsem je tady zabil. Moje hlava. Revelio. Focus potion. Excellent. Jsem přebůstěný jako prase. Za prvý jsem skameněl, já jsem normálně stvrdnul a to tady není ani profesorka Garliková. Mohl by si uvařit nějaký lubrikant, aby si mohl jít na speciální hodinu s bylinkářkou. Co to kurva je? 4 trolové, co tančej balet. Damn. Jak tohle to zanesli do architektonických plánů? To je první zelený kouzlo. Ha! Prostě zmizelo všechno. Ty vole, tak tohle je to kouzlo, který použil můj táta. Jsem trošku uražen, že ta místnost si myslela, že se potřebuji vykoupat. LOL! Představte si, že hledáte to komnatu nejvyšší potřeby a ona vám prostě sdělí, že smrdíte. Jsi zabiják, buď to smiley face, matka mi říká, že tě konečně vidím ve škole. Ty vole, na střechu to je taky. Wow! Jebej to, jak velká je ta komnata nejvyšší potřeby. Asi jsem tu hru rozbil, ukáž. Takhle to nemá vypadat. POV, jsi americká raketa. Jo, to je arena. Co ti jebe nástupiště 9¾? Ty vole, kolik vln by to tak mělo mít? Tohle omlácení je stejně nejlepší animace z toho kombatu. Ty. Tak tohle je hodně těžká arena. Jako tohle to bych chtěl dát, protože za to asi bude, za to pravděpodobně bude jako nějaká pěkně cool odměna. Právě si vylutil skořicový štěk. Čet, já si myslím, že Cinnamon Bark se nepřekládá jako skořicový štěk, OK? Co dělá zlý čaroděj, když nemůže usnout? Učítá všechny lidi, které proměnil na ovce. Ne, neříkám, že mi to spadlo dolů. Ne! Papá! Tam zajelo. What the f? Proč to tak roztomilé? Tak jo, ještě jednou. Je to tam tý kokot. Tak. Kde je ta odměna? Kde je ta od... Vy zmrdi! Který kokot psal, že tam, že za to je vyloženě kouzlo nebo nějaká dobrá odměna? Kdo to kurva psal? Hogwarts Legacy má 3 battle arény. Když vyhraješ ve 2 arénách, odemkne zakázané kouzlo bait trofej. Shut the fuck up. Tyvo, to je citlivý jako svině. Kamo, to je jedna z věcí, která tyvo se nezměnila. Tohle je jedna z věcí, co se nezměnila od těch původních Harry Potter her, ty vole, a sice, že na PCčku je tohle goofy ovládání. Jo, tady je pitch.
tam zpátky doprostřed. Ty bych měl mluvit normálně. Nice to see you again. Likewise. Po 14 hodinách neslyším robotický hlas. Počká, profesorka Garlicová mi dala další úkol domácí. OMG, zase je si... Ona mě naučí flipendo. Čau, musíš dohrát dneska tu arenu a máš za to speciální kouzlo. Kokoti skurvený, včera jsem šel. Jednu z nejtěžších dobrovolných arén ve hře. Dělal jsem jí 40 minut čistého času na několik obtížností, několik pokusů. A nedostal jsem za to vůbec nic, kromě expu. Bum, bum, bam, bim, bam, bum, žum. To je ta místnost, kde jsou čtyři obří obrazy, zrcadla, kde jsou dávní magičové, ředitelé Bradavic. Víte, jak obrovská plocha to je? Co bych teď udělal bílej kruh na té ploše a zahráli si s profesorem Figem malou partičku? Za tvůj playthrough už umřelo víc lidí než za Voldemortova píku. Jo, ale to bylo i... To byly všechno samozřejmě zlí lidi, čet. And perhaps one day you'll have a spot on the Quidditch team. Nebejti, nebejti. To je vedlejší quest v tom cvrnkání kuliček. Na, na. To jak dal na tu 50 jebemu. Try to beat that. Lol. Ještě je tu Donio. Donio je čtvrtá nepromíjitelná kletba. Refundio, to nepromíjíme, ano. Ne, tady je další aréna. No to ne, nedělám arénu, chat. Hele, už jsem se jednou nabejtil. Za dvě arény už máš přístup k aréně s achievementem. To je skvělý, ty vole. Když jí dám na první pokus, pošlete mi 5 klíště. Když ji nedám na první pokus všechny vlny, pošlu 5 klíště Melicharovi nebo streamerovi, který ho vyberete. Kromě Checklouda, ok? Checkloudovi nemůžu. Hej, proč mi to nedalo léčící elixíry? To ne. Ok, můžu to ještě vzít zpátky, tu challenge. Proč jsem se zneviditelnil? Já tam mám furt to špatný kouzlo. Ne! Ok, dobrý, žiju. Tohle to bylo ale hodně těžká vlna. Pavouci a jsou obří. To je matriarcha. Full APčka. Finální vlna, boys, let's go! Ty co to je? Moderátor si ho proměnil na kuře. Kolik se jich ještě spawne? Kámo, ty hře jebe. Pojď. Ne! Ne, ty co děláš? Mám to. Já to mám. A čím je running chain? Rise of the champion! Actual god. Ty vole, ale ty jak cípnu v loadovací obrazovce ještě. Ale achievement jsem dostal, arena je prostě poražená. Já to ochladím. Já bych čekal, že musíš jít tady jako za to. Dneska prostě jednoduše někdo chtěl, ať vypadám jak XQC, kdyby šel kletce během první světové války, tak vypadám. Odjíždím, lúzeři. Co teď? No nic, jdu to ukončit. Pane bože, já jsem genius! Ty vole, 5 potek, já mám 9 poušnů, co tady bude za fight? Jste gay hudba. Oh! Now we're talking! Ty jak jsem to měl zblokovat? Jo, ono se zobrazí, který svítěj. A, ok, tak je to úplně kovno. Ty, který svítěj, je úplně jedno. What a relief. Jsem dobrý. Za stránku mi uchodem dostaneš víc expů, než za poražení tohle bose. Wow. U Merlinova vousu? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. Ale pane profesore, já četl v příručce něco o Viteále. Co ti jebe, tohle je time skip a ona už je teďko profesorka. A dělá obranu proti temné magii, černé magii, no jistě. To co je za pastu, jak já kástím kouzlo na ty zlaťáky a dolary v chatu? Ta mapa je... kouzelná. Čet, až tady budou všechny 4 obrazovky, tak si zahraju hru, víte jakou?
jste chytřejší než páťák, chápete? Omg, ono se mění roční období podle toho, kolik těch challengeů děláš. Prospal čtvrt roku, omega lul. Jenom 260 expů? Za minulej quest jich bylo 350! Rasová tolerance je něco jako Zeman. Jeho rasistický výroky jsou dneska už tak běžný, že nikoho nezajímají. To je ten problém s tím Edgem, no. Tady je. Keep a light grip and it's all in the wrist. Let's see you give it a go. Lehký stisk a je to všechno v zápěstí. Flipendo! Puta! To proč je tak otravná cesta do prasinek, že tady s tou cestou museli jít Fred a George pokaždý, co tady šli? No to asi ne, že? Bertíkovi fazolky. Jo! Já létám! Uděláš jeden top down balík se zastropovanou cenou, co jsem ty vole fiala bych stropoval. Čiže víte, že je to stropování jakýkoliv ceny státem, znamená, že to zaplatíte vy z daní. No a já neplatím daně. TF, zaplatíš to ty z daní, já totiž neplatím ročně 3 miliony na daních. Vy čuráci! Tak, jdeme na upgrade koštěte a zrovna si jdu změnit účes, protože top donátor říct. Kurva, jsem volen vytáhnul Mandragoru. Takovej Geralt sestřih, až budeš v prasinkách. Geralt sestřih. jste Geralt z jedničky. Co ti jebe, já jsem prostě doslova Geralt z Rivie. Víte, co teďka můžu dělat? Šukat čarodějky. Jasný, proplížím se na obě dvě tyhle ty místa. Už drž hubu a nauč mě to. To je ono, konečně Alohomora. Jaha, on se dělá automaticky. To si neekvipuješ, tak to je dobrý. Počkat, co? Hou! Chat, My tady mají i prkno, aby to mohli jumpovat. Easy skip. What precisely is the relic I'm to retrieve? Ty bradavice, jak jsou vidět na pozadí celou dobu. To je nový legendární Witcher 4 quest. Je ono desprintovat, akorát, že ty když pohneš, tak on teprve pohne taky. Proč mi tohle nikdo neřek? Jsem v textuře, ty vole, a to jsem prošel všechny tyhle hádanky proto, abych zjistil, že to, co tam je, už tam není, bylo to vykradeno. Ty vole, chat, já jsem si dokonce na dnešek vzal i brejle, který mi prodala Lenka Laskorádová, abych vypadal správně. Ty vole, vidím věci, které jsem nikdy v téhle místnosti neviděl, jsou přímo za váma, jsou ve vaší hlavě, pravděpodobně tam budou chtít vlítnout ušním otvorem, vyrvěte si ušní bubínek a vyrvěte si ho teď! Ha, asasinka. Hi Felicia, bye Felicia. Lika. Co to je Geralt? Geralt by si přál, aby tady ten jazyk mohl ty vole použít na Yennefer. Co je za kočky? Proč má ta holka nos jak kliku od blázince? Tak, Petio. A Petio. Moderátoři, jsem barevný pták Dodo. Omg, podívej se, jak je malý! Je tak roztomilý! Černý Dodo žere jenom melouny a ty... Yo, what the fuck, chat? Mohli bychom jít spolu do lesa, je tam někdo, s kým bychom se mohli setkat? Aha... Holy shit! Wow! Je to pravda, no? Ne, já už nechci do tří košťát, chat zase bude zmatený. There are no romance option in Hogwarts Legacy. Kámo, já jsem ani nechtěl sex scény jako Zaklínači 3, já jsem vyloženě jenom chtěl, abych někdy po škole mohl jít za profesorkou Garlikovou, my jsme spolu strávili romantický večer a následně bych usnul v jejím klíně, zatímco by mě hladila a říkala, že všechno v tomhle krutém světě bude v pořádku. Developeři kokoti mi tohle vzali. Jak moc obvious by bylo, kdybych profesorku Česnekovou na první rande vzal do restaurace na Česnečku. Myslíš, že by ocenila ten vtip, nebo mě nazvala cringe lordem a už by na mě nikdy nepromluvila? Já mám chuť zabít nějaký pytláky, reálně mám chuť teďku udělat genocidu pytláků. Zničit je. Teda jak už odemknul fanfrpál? Neodemknul s... Čet. Já odmítám tenhle ten inside joke, že doslova Sterak
je ekvivalent Amaze u Forsena. Starak neudělal všechno dřív jak já, neudělal to líp a nelíknul všechno přede mnou, ok? Starak už odemknul legendary sex scénu. Aha, on to je opravdu velký kemp. Starak už hraje dvojku. Co ti jebe, ono to pokračuje aj dovnitř. Aha. Podoňo. Papá. Kurva, to je executioner, ten nepáje stůl, no. Ho tím nesejmeš kompletně. Kurva, do p***. To je Assassin's Creed. To je samý stealth. Bole, já nevím, no, jako ty poslední díly Assassin's Creed reálně teda jako to stealthu moc nepobrali. Ale má něco společného. Teď, když dáváš útok ze zadu, tak se ti vypočítá, jaký máš damage a některý ty silný je nemáky ne-one-shotneš ani Hidden Bladem. Takže vlastně, máš pravdu. Si říkám, kolik problémů bradavicí by vyřešila obyčejná bouchačka. No, to vyřeší kouzlo Glocky, jo. Ilona Morganová. Reálně každá postava, která ty vole se buď jmenuje Morgan nebo Morgana v téhle hře, tak je záporačka. Aha! Sebastian, where did you... Shrivel figs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. Já jsem tohle z toho jsem scháněl takovou dobu a teďko to tady otec prostě zmizí, nechá zmizet před mýma očima bez toho, aby jsme to vyzkoušeli. I apologize for my uncle. Tady se dá každá kletba odpustit za odpovídající poplatek. To je pravda. You've made your last mistake. Ten zoom, ty vole, na tohle nemáka jak úplně jak ze Shadow of War. Do p***. Vojta ještě neví, že profesorka Česneková je ekvivalent Judy ze Cyberpunku, to znamená, že je na ženy, bude zase zklamáníčko. Ne! Če, to mi nemůžete udělat! A on mu tady prostě řekne celý příběh té hry. Během prostě 3-minutový cutscény. On otevřel lorek v God of War Ragnaroku, holy shit! Ale on se mi ozve a řekne mi, my našli totiž tajnou knihovnu Salazara z Miozela. Čet, jaký knížky by tam pravděpodobně, jaký knížky by tam byly? Mein Kampf, čet, dobré jo. Byly by tam Sterakovy knížky, protože Sterak už se naučil Crucio a napsal o tom. Dobré jo, čet, velice funny, ha ha ha, všichni se smějeme. OK, Sterak tady jestli ten pucu udělal za 40 sekund. Dobrý čet, ale mě už nezajímá, co Sterak udělal, ty to kurva pochopíte, OK? Ochočíš si ptakopiska? Neochočím, protože byste všichni chtěli, abych ho pojmenoval Perry. Když se naučíš Avada Kedavra, furt to tam zůstává zavřené. Streamer, když se naučíš Avada Kedavra, jakožto student pátýho ročníku, když ještě se jste prvě naučil před chvílí, jak se zbíhají věci do vzduchu. Já jsem slyšel, že během čarodějního povstání 9-11 tyho zničí v Bradavicích dvě vě... Oh, ok, chat. Vlastně tady cítím absolutní overtrapošení. Já se vsadím, že by tam určitě šlo vyskákat, jenom to, že bych to bugnul jak Horsen. Uiii! Tohle je vysavač, ty vole, jak v Luigi Mansion 3 na Switch. Ty vole, jde to tak rychle, jak chce jako sbírat donos. Ups, to jsem úplně nechtěl. Já jsem zabil to zvíře omylem. Čef, pojď, to bylo jenom... to bylo jenom... Já jsem chtěl vyvolat koště. Kolikže to má kapacitu, ten bagel? Sweet, místnost v místnosti. Černý trh s exotickými zvířaty v Bradavicích. Everoš Maximoš. Tadyhle je ta čínská, level 23. Zvýšený damage pomocí Incendio. Starák měl tohle s tou dobou už firmu na enchanting oblečení. To snad ne. Ty mi jako si říct, že Starák tohle dobou už provozoval bradavický sweatshop. Roblauzy, dobrou noc. A v případě, že bych tě neviděl, dobrý ráno, dobrý poledne, odpoledne i dobrý večer. První, kdo napíše, z jakýho filmu je tato reference, má u mě Saba. A to je winner! Kdo kurva napsal Morbius instantně? Okidoki. Lumos. Co kurva bylo za... To byl vaše přivítání, ten skřek obrovský, co se teď ozval. Level 31 troll, děláš ze mě pít. Tohle je Alexandrin troll na mě. Ty vole, proč je kurva dávná magie na hajzlu? Před doslova na hajzlu dávná magie. Co to bylo za zvuk? Ty kočky znějí divně, podle mě to jsou prokletý lidi. 0 talentů.
Počkat, no a chce mi Dara říct, že jsem absolutně bez talentů? Ne! Here we go again. Dvě arény jsem porazil, abych získal achievement. A je tady třetí. No jistě, chat. Můj první cast Avady. Jste ready? Avada! Ty kok. Ta Avada má kurevsky dlouhej cooldown, no. Avada! To je sick animace, s tou si vyhráli, no. Tak schválně. Co ti jebe? Dobrá renka. Užil jsem si to. Tady je. Anything to do with the dark art should be avoided. It's too risky. Není. Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. Samo prostě. Hraješ za muže, takže žádný questy u paní Česnekovi už nebudou. Je to ekvivalent Judy. Okay, chat, já tu hru odinstalovávám. Ominous learned dark magic from his parents. Ominous se naučil temnou magii. Are you familiar with the Cruciatus curse? Okay, říká, že mi pošle brzo sovu a naučí nás něco málo. On ti vlastně říká všechny lorový důvody, proč by ses to neměl chtít naučit. A ty jenom odpovídáš, ale já si to chci naučit. Vojto se narodil, když na nebi zářila Davidova hvězda. Moment, musím sám zaostřit. No, zmrde, já mám zaostřeno. There is something else. Yes, what is it? Okay. Those astronomy tables Shah was going on about? Shah? Kdo se jmenuje Shah v téhle hře? Počkej, tady je student, nebo profesor se jmenuje Shah? Ta profesorka je Shah, ano jo? Pane bože, já jsem celou dobu, celý ty měsíce hledám někoho k Hroutilovi. A teď jsem ho našel v té videohře. No ale počkej, když to je ta profesorka, proč se jmenuje třeba Šáhla? It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Anyway, glad adventure was a success. Ty belvěrský šály jsou extrémně upnutý. Naučila tě kletbu Joinky, jo? Yo, what the fuck, chat? Když jak si najdil gold, Stein udělá čaj. Ne. Vyčajuje si ho. I will get the door. Jo, ona musí lockpick... Brr, what the f... Počkej, já jsem právě v hlavní lince. Celou tu cestu udělal, aby ona mohla vypáčit ty dve... What the... Okay, chat, možná tu hru opravdu dělali rasisti. Oh my god! Beru si toho bílýho. S tím odlítám, to je můj nový mount. Tenhle stejně je tvůj. Chat, já nejsem rasista, podívejte se, jak se je přidělili. Jaj. Teďko jí dropni z vrchu. Easy. Teď můžeme dolítnout až do Mordoru, kdyby jsme měli prsten. Cože, proč tady je bradavický rychlík? To přijali ještě nějaký idioty do páté třídy. Co to kurva bylo za dubbing tak random? Dotkni se hladiny jako v Harry Potter filmu, to bude bad chest. Já to udělám, chat, počkat, já to udělám. Jo, já jsem to udělal! Jsem doslova Harry Potter, no, kdo si prostě po takovýhle části v téhle videohře po tom, co strávil celý dětství tím, že byl Harry Potter fanoušek, řekne zajímá mě, jaký je politický názor tvůrců téhle hry. Proč bys to doprle dělal? Jako jste tě zcucnul zpátky do tašky. When visiting my portrait at my castle. Teďko půjdu do tvýho hradu. That castle is also the location of your next trial. Jak příhodné. I pressed ominous regarding Salazar. Sebastian mi píše, chat. In the shadow of the odměna Crucio. Chat, je mi to strašlivě líto. Je mi to fakt líto, ale bohužel top donátor, ty vole, si poručil. Do té doby, dokud tady nebude někdo, kdo mu to ty vole střelí do prdele, tak bohužel budu muset chvilku hrát stále s tím haircutem. Já jdu na kruci. Jo. What have you and Sebastian been up to now? Nic. I only know about it because of my favorite aunt Noctua. Moje oblíbená moje oblíbená teta Noctua. Našel jsem tajemnou komnatu, chat. I'm hoping you're having second thoughts. Chceš to taky, chat? Jinak účest tragédie takhle vypadají někteří muklové, když měsíc nic neukradnou, zbělají, ale pozůstatky svou nevystanou. Počkat, co? Proč se tomu směju? Hele, Chen, myslíte si, že ten Ominous mi nevěří jenom protože jsem si vybral příjmení Goldstein? Tady je zámek.
Já na to vůbec nevidím. My neumřeme, Ominy, z Čech stačí zakástit tohle, když to napsala. Použij to na mě, Dumi, Dumi! Co vlastně já neudělej mě? Unforgivable curses won't work unless you really mean them. I had to want to cause pain. Počkej, takže ty fakticky musíš myslet na tu nepromítelnou kledbu. Ty opravdu si musíš přát. A já je pak budu všechny umět a kástit tady ty vole v pátém ročníku na enemáky. Chci se naučit Cruciatus, ale musíš ho udělat ty na mě. Jsme tu? To bylo easy. Salazarův spellbook jsem právě lootnul. Ty vole, našel jsem pivo po Salazarovi Zmiozelovi. To tady bylo třeba 400 let a já si ho prostě čagnu jen tak. No, je mi to strašně líto, jenom se budu muset naučit novou kledbu. Ok, je čas vyzkoušet novou kledbu. Mu zadá velkou bolest, stojí na místě, má kletbu. Pane bože, jsem monstrum. Profesore? Profesor to má v... Profesor úplně, a co jako, kámo? A co tam hledal, zlato? A já jsem celou dobu pár metrů od nich. Takže tohle to se snažili vytěžit. Papá, profesore, druhý trial příběhový. Mrdat, mrkví, mrtví... To je zase za dono name dupí. Ahoj Vojto, i přes fakt, že máš kouty jak dva uhloměry a váha taky není co bývala a maska, co máš teď, je horší, než kterou si nosil před pár lety, jsi docela mladý, pohledný jinoch. Myslím si, že mám tohle zapotřebí o víkendu, a! Co to kurva je? Nespoileruj! Pane bože, chat, reálně prostě jako... Jmenuji se jedinýho streamera, který je chytřejší jak já. Gratuluju, jsi o 35 minut rychlejší než Czech Cloud. Ok, 17 elixírů, jak těžký ty vole, kámo, jak těžký může být boss, když nejmáš 17 elixírů. Padni až úplně, ještě kousek. Ty vlastně, padne. Ok, kamaráde, s čím zacházíš, tím taky scházíš. 17 poušinů, ani jeden nedokáže zachránit to, když svítnu z arény. Jenom 35 expů? 35 expů? Za to, že zakopnu o kámen, který je někde u Branavis, dostanu víc expů než za poražení největšího bose v hlavní dějový lince tadyhle z té videohry. Tak, jdeme se podívat na vzpomínky. Isadora. This is uncharted magic, Isadora. You can only see what has been sealed in the jar, and we do not know what power that may hold. Aha, cípám na tu bílou obrazovku. Rasisto. Allow me to introduce former Hogwarts headmistress, Neve Fitzgerald. Ředitelka Bradavic, to si děláš prdel, ne? Tady byla ředitelka na ženský pozici. Nový roční období. Jsou Vánoce, baby. Ten Malfoy, kdyby byl Stevie Twix. I see no reason to involve Ominous. I'm glad you agree. When I know more, I shall send an owl. Jaj, tak na co jsem sem šel? Please avoid anything to do with that spellbook. Ano. Použij Crucio na hořícího enemáka. Co ta hra po mně chce? What the f? Protože samostatný loading pro to, abych šel dostanu... Já one-shotnul toho bose. On vypadá jak dospělej chlap, akorát zmenšený model. On vůbec nevypadá jak dítě těma proporcema, vidíte to taky. Dám se tady krmení, dám se tady pec. To jsem úplně nechtěl, sakra. Ups. Ne! Proč bys se s mě bál? Pojď sem, já jsem tě chtěl nakrmit. Tomu se to líbí. Podívej se, no maj. Jak tam mají ten vak na ty prachy? On mi to ukradl. Kde byly takovýhle Harry Potter hry? Když jsem byl já dítě! My jsme měli jenom... Furt skáče a říká flipendu a stálo to 2 litry na PlayStation. Kámo, normálně prostě i prostě monstrum, který má takovýhle jebáky na zádech, může někdo milovat.
Máš ho? Vidíš, že pro tebe ještě je šance v životě. Mám pavouky pod kůží. Čet, pavouci momentálně nejsou ve vaší místnosti. Ten pavouk se zabil sám, kam viděl jsi to? Tyvo, jak se tam hned nasypalo. Šel jsem tady postavit breeding pen. Tady by se to mělo odehrát. Pojmenuj samici zastávka. Počkej, jakože se testral Máša vyspí na zastávce a vznikne z toho dítě. To je ta z té deluxe edice, přesně. Tak, hotovo. Tak, ty vole, ale Vanessa je docela kost, že? Myslíte, že český charakter, kdyby ho psala Rowlingová, se bude jmenovat Tonda Pivosmažák? Tak, já se tady prolítnu balóny, protože nemůžu odolat, a pak letíme na tadyhle tu hlavní misi, aby jsme to samozřejmě neměli do 50 mili... Tref ten balón! Tref ten balón! Tref ten balón! O co ti jde? Proč to teď vypadá jako soulovka? Kde máš čepici? Manďák! Kde máš čepici? Co ti jebe? I've seen a dog bog behave that violently. It seems that a lot of beasts have been more aggressive. Co ti jebe, viděl jsi to? What in Merlin's name? Co to u Merlinova vousu? Uh-huh. Undergroundová arena, protože mají na sobě ty náramky. Co ti jebe, co jsem tam kurva odpálil? Prostě studentka 5. ročníku. Musíme jí rychle osvobodit, potom co jsme sejmuli 20 lidí. Jako ta hra je magická všechno, dokud nad tím nezačneš extra přemýšlet, pak ti dojde, že tyhle ty v 5. třídě. Musíš být extrémně nadaný, nebo všichni okolo tebe musí být úplný totální brain dead retardi, protože jsou dospělí lidi, kteří kástějí jedno kouzlo v kombatu a neumějí použít základní štít, nic. Co to je? Já jsem právě vlezl do žáby. Snepneš, se změníš. Jak se tam rozmrdala z toho pódy a burec. I should follow the treasure to find that Niffler. Musím sledovat Goldy, abych našel Nifflera. Oh. What the fuck? Hudební mapa. Jdi do prdele, co to kurva je? By the way, v té vedlejší misi na začátku, jak chce ta holka tchoříčky za to, že ji šikanujou, tak když jí tchoříčky nedáš, tak ti řekne, že až se naučí kouzla, jak vystřílí školu. Jo, what the fuck? Tak. Teď to bude opravdový problém, jo. 8-6. 6. Chat. Chat, vyloženě jsem vám zahrál znělku. Harryho Pottera. Už je tu? OMG, je tu malé zvíře. Someone had meddled in Matabililand, father would still be with us. Ty vole, Harry Potter taky nemohl do prasinek, protože neměl rodiče, který by mu podepsali povolenku. Tohle je nejlepší mod, tenhle nainstaluji. Champion Legini. Jo, to je on, podle mě. Holy shit, já... Kámo, tohle je mnohem lepší než nějaký trapný školní mundury. Tady máš video, jak můžeš upravovat svoji hůlku. Přicházíš o dost. Dneska ti ukážu všechny způsoby, jak ve Warzone 2 můžeš získat loadout. První je peníze, potaží vaši příští mine. Drž hubu, Šamíde, nebo nás přistihnou. A pak použijete tohle. Crucio! Jakože, Amide, jakože teď jsem před tebou použil jednu skladeb, co se nepromíjí a ty mi na to řekneš to je trošku moc, ale v pohodě, pojďme dál. Na 4chanu se někdo ptal, proč mu nejde Hogwarts Legacy a někdo vylistoval celý jeho rodokmen. Dobrý, ale hlavní quest, za to dostanu tak aspoň 1000 expů, ne? Ať trošku taky polevlim, ne? 260! Účes jak Bruce Willis ve filmu Náhradníci. To je tak divně specifický, ale tak funny, protože jsem ten film viděl s fotrem v kině. Tak, jsem krásný. Jsem krásný. Moje žena zažila noc černých hůlek. Všechny hůlky měl v ruce nějaký Ollivander a hůlky měly skoro 15 palců. Já neumím používat hůlku, už to není moje žena.
Co to je za... Co to kurva píšete do prdele? Hele, já mám malý problém, jak se dostanu zpátky nahoru? Ono mě to nechce pustit na koště, ale zároveň musím zůstat z quest area. Jak se vrátím zpátky nahoru do pí... OK, musím restartovat videohru. Restartní od posledního saveu. To je 2 minuty 47 sekund zpátky! Chat, sorry, ale normálně jsem vám vzal 3 minuty vašeho času, který vám už nikdo nevrátí. Kurva. Promění ho na sud a nech ho ať spadne. Dej mu saba, je to v ústavě. Já jsem spadl taky do pí... Jarda píše, nemám již peníze na účtu, takže mi nutíš se obléct a jít do bankomatu vložit peníze na účet, abych mohl v donatech prosit o sub. To nedělám! To nedělám! Já přece fyzicky po tobě nechci, aby si v 10:30 večer šel ven k bankomatu, aby si mohl dál donovat, aby si dostal saba. Jasně, že to tady je, ty vole. Ha, proč mi to ukazuje několik večerek, ty vole, po Česku? Bruh. Tohle to je actual prostě večerka, do který chodí teď Jaroslav, vzhledem k tomu, že v tom městě studuje. Opravdu to existuje a vtipný je, že ty vole Google ti rovnou nabídne doslova zjaté, jak vaří prostě psa. OK, co je tady? Shadow? Odměna Imperio! Holy shit! It says their next assignment was learning the Imperius curse. Imperio. We need to focus on moving beyond this room. But let me think for a moment. Kamo, jak ten Sebastian dělá, že vůbec neví, že ta lestá kletba tady bude potřeba. Kreténe, jsi ze Zmiozelu, vole, uvědomuj si, že tady nikoho nešálíš, já už jsem se od tebe naučil, Crucio. Zání ty kosti na tu podložku. No, jsou tady. Holy shit! Konečně, ty vole. Podívej se, jakou epickou průchozí bránu mám. I knew we'd get through. I felt it in my bones. To je debil, on to řekl, cítil jsem to v kostech, tenhle pucel. To je kokot. It's probably wise to know the spell. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. Imperio je, že teďko všechno zasáhnu pod svoje britské imperium, že jo? Pak ukážu. Imperio! Teďko to je můj pavouk. Kástí proti svým vlastním. Oh, tyhle relikvie, proč to je v trouhelníku? Sebastian, I'm willing to ignore what the journal entry says. We're taking the relic. Agreed. Ano, Imperio. That's what I'm saying. I would take all responsibility. This could save your friendship. I know how to cast it. Sebastian taught me. But I won't do it unless you agree. Pane bože, já jsem tak zlej. I can't believe you would ask this of me. This is unfathomable. Co ti jebe, já ho fakt přesvědčil. You want that responsibility. Já vůbec nevím, na co klikám. Do what you have to do. Cast it. Before I change my mind. GG, špatný ending. Imperio! Co ti jebe, podívej se, co jsem udělal. Tancuj, má loutko! Stay in place until we're out of sight. I will. Já mu jenom nakázal, že nás pustí a Sebastian o ničem neví. Co ti jebe? Dobře, teď se podřízne, sleduj. Ho donutí se zabít. Megalul, ano. What have you done? Saved my sister. With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far, Sebastian. Stay away from her. From all of us. That goblin was going to kill her. Jo, ale nemusel si ho podřezávat přímo pod ní. Hele, je to o tom. Zakáztí to a nechat ho třeba ať odejde a spadne ze srázu. Musíte si uvědomit, že bradavice se nachází v Anglii, kde sebeobrana je nelegální. Čeky se chystá na post mluvčího influencera na Hradě, aby mohl na Gimplech zrušit maturitu a měl konečně pravdu nad chatem Woodface. Kdo tohle kurva napíše? Now I'm more determined than ever to learn what power that relic has. Co jsem to kurva udělal? Okej, okay, musím zkontrolovat toho draka.
I do think this is where we'll find her. Hej, můžeš si už se na tu bekovku do prdele. Já nemůžu brát žádný rozhovor vážně, protože on prostě vyslovuje. On vysvětluje, proč ty vole někdo zakázal nepromítanou kletbu a má na sobě tu zasranou bekovku. Tady všichni vypadají jak studenti, já mám tu skurvenou bekovku. Taky Vojta za měsíc při rozbalování Lega. Chat, odkdy má Lego mini větrací systém se zabudovaným přívodem výfukových splodin? Okay, chat. Já nebudu příští měsíc tady s Radovanem, s Lukášem, se Vženem stavět koncentrák. Vy jste zase byli moc dlouhou tý Rowlingovi na Twitteru, abyste se připravili na tuhle tu hru. Já to cením, ale do prdele. Tábor byl zrušen v srpnu 1943 a pak opětovně postaven z Lega v roce 2023. To je debil. Hej, Četo, tak moc nasadlo, že jsme mu zkritizovali Lego, který si chtěl koupit a postavit na Valentína. Počkat, co? Chat, ten drak stojí před zasněženou horou. Holy shit! Skyrim 2? Nechápu, proč aktivistům přišlo ofenzivní, že Lego Treblinka obsahuje spoustu kostiček. Ok, chat. Chat, já odmítám prostě končit tuhle tu hru, ty vole, na téhle stínotě. Já prostě odmítám, vole. Já si normálně si připadám, že jsem doslova Rowlingova. Jak se k ní naklání v té bekovce, já končím, vole. Čau Vojto, mám doma vydání mateří doušky, kde je na obalu Lenin, který dává palec nahoru. Měl bys zájem o koupy? Můžete mě přestat kontaktovat? John Deere, americká firma na výrobu traktorů a těžké techniky. AK nahradila pradědu tady na... Jo, what the fuck, chat? OK, já už nečtu chat, já už nemůžu číst chat. You'll be thrilled to have this back. To je debil. Jak mě odhalili? Já jsem jí proměnil v kuře. Proč vůbec chodíš do školy, když stejně umíš všechno? To jsem si v 18 říkal taky. Isco Rape a Natsai Onanova. Kdo vymýšlí ty vole ty jména? Nigel Goldstein, kdo vymýšlí ty jména v týře? Someone recognized me in Horntail Hall and it got to her. What do you mean? What the fuck, oni ukradli její bábu! Popis Wetting, český překlad Pavla Dole Sladká. Holy! Če, koukej na tu výzdobu. Tohle je znamení lasičky, to poznám. To je drak? Ok, takže my musíme jít do Brumbálovy pracovny, která ještě není Brumbálova. So you'll need a disguise. I have just the thing. Mnoholičný lektvar. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? To je celkem susy. Proč má můj profesor připravený mnoholičný elixír, díky kterému se proměním na ředitele? To je velmi susy. Ale jsem tu. Počkat, teď když vypadám jako ředitel, tak můžu jít třeba i za profesorkou Garlikovou. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Simply have a student deliver it. Lol! Malinkaté troleníčko ředitele. Kam teď můžu vytrolit celý bradavice, protože jsem vyloženě ředitel. A word? Do prdele, být řediteli voser. It is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could jo! Still have trials. Jo! Povol, doslova, povol fanfrpál! Počkat, co? Moment, time out. Ten omeny se celou dobu dívá do země a má ty bílý oči, protože je slepej. Najednou to dává smysl, já myslím, že se jenom stydí. Jako Radiohead fanoušek. Good day, Madam Kagawa. Chat. Vyloženě jsem právě povolil fanfrpál. It is the Black family motto, master. Rodinné motto Blacků. Počkej, moment. Chat, jaký je rodinný motto Blacků? To je o čistý krvi, že jo? And of course, as master knows, in French. Holy shit, tady si to pamatuju. To je děda toho klobouku z Harryho Pottera.
OMG! Profesor Black musel grandit pro tadyhle ten výhled. Vypiju si čaj nejdřív, protože jsem Brit. Do prdele, jsem Alenka v říši divů. Profesor Fitzgerald, can you hear me? Jsem úplně plešatý. Čet, jste rádi, že jsem šel na hlavní misi, která je úplně bílá ve dvě ráno? Co ti jebe? To je Assassin's Creed, to je Animus. A kurva. Od nich se naučím Avadu. Ty vole, to je Scarecrow, teďko tady jsem pobíhám za malinkatýho Batmana. Pane bože, flash neviditelnosti. I think I'm invisible. Ty mě poser, já jsem opravdu neviditelný. Teď můžu projít. They can't see me at all. I can get closer to them. Teďko dostanu bezovou hůlku. Já jsem páťák a už mám bezovou hůlku a plášť neviditelnosti. Takže mi ještě chybí Resurrection Stone. Přátelé! Ukaž mi bezovou hůlku. Že jsem OP. Vole, já jsem OP s tou bezovou hůlku jak prase. This must be for me. Malý jednoduchý kámen. Ty idioty, to je kámen vzkříšení. I found a way to contain all of it. Do čeho to dá? Do vitriolu. Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. Hail to the king. In the wrong hands. I saw what I did for my father. Imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. Každý ho něco bolí. What are you doing? Seberu vám vaši bolest. Breathe it in. Oh, can you feel it? This must stop. All of us. Is it true? Has someone completed the first three trials? Jo. Nepřihodili soube lehký na tu obtížnost. Holy shit, je to fuck Phoenix, chat. Takže ho musíš zpomalit. Take you somewhere safe. Teď ho pojď nasát. Okay, tak to bylo jednodušší, než jsem čekal. Ale ta mise vyžaduje, abych šel po hromádkách peněz. To asi zvládnu. Jsme pracháči, Tome! Co ti, co mi právě padnulo za ten quest? Odměna stála za to. Mám Niffler masku. Revelio. Ha? Prdele, kde jsem se zase nechal vyhodit? Co ti jebe? OK. Prostě tamhle jsou dveře. Ha, tak co, už to ukončíme? Ty vole, můžeš skamenit, když je pod tím, ty vole, Imperiem. I know you're angry and frustrated. Já jsem taky naštvaný a frustrovaný. Holy shit, je tady troll. To jsem fakt nečekal tady z toho enemáka. Tohle je úplně první troll enemy za těch 40 hodin hry, chat. Tady je podle mě víc troll enemáků než v God of War 2018. A to už jsem si seriózně myslel, že to není ani možný. Dej Imperio na toho trolla, ať zbije ty pavouky. On je one-shotnul, co ti jebe? Aha. Mileniálové jsou nejhorší generace. Uf, ještě jsem zoomer. Na který ucho reálnej Vojta neslyší? Počkej, jak reálnej? Myslíš jako mě? Čo je, co vás nejvíc bolí? Co vás nejvíc trápí? Co by tady odebrala ta lesta žena a udala to do zavařovačky? Tvůj humor? Oh. I knew it. I knew there was a way to help Anne. Something isn't right, Sebastian. What do you mean? You saw what she did. No, not the memories, the portrait. I think the reason Isadora hasn't appeared is because she can't. Please. Talk to the keepers. If not for me, then for Anne. Song hodil 1100. Pozdravuj tvoji ženu a moje děti. Jeden člen mojí rozšířené rodiny je doslova taky gay. Tak ho nepřitáhnu? Pojď sem! Tak jako do hajzlu, vole! Už je tu Big Dick. That is unfortunate. No matter, we will
build another. Lord Gok, come to make amends, little brother. Byl to celou dobu Snitch. It cannot be. All this time, you knew. You knew where it was. No. But now, I don't need you. I don't need any of you. You're a traitor to our kind. No. Avada Kedavra. To je idiot. Já bych to neminul. No, tohle to nevyšlo. Mám si pro něj z popy, proč je ve vodě? Ona je zmrzmrno, ty nemáš žádný klán. Kurva klán, to je školní kolej do prdele. Od něj Avada Kedavra. Od Ominise, že se velice bojí Sebastiana. Měl bych se s ním setkat a s Anne v katakombě. Já jdu zjistit, co se děje ve Feldkromb katakombě a Sebastianovi možná už opravdu zajebalo, možná taky ne. Sebastian tady dělá hrozlivý věci, třeba staví Lego Treble. Nemůžete prostě automaticky dosáhnout humoru v případě, že zmíníte určitý Lego. I need to get to Hogwarts. I must get to Professor Black first. Twist the story a bit, make him think it's a family fight. Hail to the king, baby. I'll be back as soon as I can. See if you can talk some sense into Sebastian. On se jde vrátit do Bravic, zatímco já půjdu za Sebastianem se zcela jistě nenaučit jisté kouzlo. To stačí. I've been trying to reverse the dark magic that injured Anne, but this will allow me to control it. Just as I can control the inferi. Control. Že to není kačer Donaldu Heizlu, já fakt jsem šokovaný. Nepoznáte, co to je za masku. What have the two of you done? Accio relic! Solomon, don't! The relic! Strejda mi to ukradl! Já to hledal půlku hry! Strejdo, tohle jsem si ale pěkně dojebal. Proč s tím bojuju já, kurva, já si nechtěl mít nic společného. Hahaha! Matriel Baria dostane prostě Imperio. Ty vole, ten strejda má fakt na hovno den dneska. Co ti jebe, ten poslal megacast. Ale Sebastiane, co jsi trošku pomohl, jsi sračka. She cannot be healed, Sebastian. You must stop. I won't let her suffer. On je přijde, že on je nejasi, že... On to použil. On zabil bývalýho Aurora Bystrozora. Ale já nemám takhle upgradenutý Incendio, aby to dělalo doslova plamenomet. Done. Ty debile, ty si právě použil Avadu. Udělat jenom já se to nebudu mít žádný následky, ty nejseš main charakter. I can't let him leave. Sebastiane, počkej, to co jsi udělal bylo cool, ukaž mi jak. To je emocionální moment, kdy utíká, já ho předběhnu. Sebastiane, můžeš utíkat, ale všechny cesty vedou ke mně, do mého náručí, všechno bude v pořádku. Pojď ke mně, hochu, pojď ke mně. Kde je? He did attack us, you had no choice. It was brave, Sebastian. Yes. You clearly care more about yes. Anne than your uncle ever did. I knew you'd understand. The killing curse won't be easy to master. As with all unforgivables, you have to mean it. Holy shit. Konečně. Prostě znamení, který musíš obět na Avadu, je Harryho blesk. Teď bych potřeboval level 35, abych si mohl tu Avadu ještě vylepšit, protože já si myslím, že ona v talentech jde vylepšit, že se kástí na víc oponentů naraz. Počkej, já mám jeden talent point! Překvápko. Krok číslo jedna. Tohle, rozšířím curse a teď.
I am the master of the dark arts. Tak ale ono to nedává smysl. Jsou tam aj trans, aj gays a v té době, kdy se to odohrává, tak sobaše byly zakázané mezi rovnakým pohlavím. Magi, prosím tě, a v roce 1890, jak to konkrétně v naší real-time historii bylo třeba s hypogryfama? The next trial will involve an exceptional level of magical skill and a nuanced ability to interact with beasts. Oh-oh. Damn, nečekal jsem, že hnedka přijde boss fight. Byla by škoda, kdybych na tohle sto měl konkrétní kouzlo. Už to nefunguje! Jo, ona nefunguje Avada na bose. Fuck yeah, mám giga epickýho mounta. Hudba jako z jak vycvičit draka. To jsem právě udělal, jsem vyškolil draka. Ahojda! Konečně. Tady je ten trial. Mr. Morganak, aj... On taky oslepl jako minis. Vzala z něj všechnu bolest, ale omylem z něj vzala i všechnu radost k životu. Everyone feels pain. And why? Because of your arrogance, your obsession with secrets. You taught me to hone my power, not throw it away. I did not teach you this. Expelliarmus! Využil mou metodu. Jako ty vole, hele, ona měla strašlivý ego trip, ona byla hrozlivý páťák, všech to viděl. Turn me in. How did things go so wrong? I didn't mean it. I didn't mean to. You're a good friend, truly. O menisi je čas zavřít Sebastiana do vězení. She was beside herself with grief. Part of her wants Sebastian to face the consequences, another part can't bear the thought of it. I don't want to lose Sebastian, but I don't think we have a choice. Ano, měli bychom ho udat. We don't have a choice. You're right. Čet, jako sorry, ale ten zmrt použil Avadu. Jako prostě sorry, ale víte, proč jim říká nepromenitelný kletby, protože se nedají proměnout do Azkabanu s ním. I'm afraid you're on your own. I've ensured that we have a moment to ourselves. Tak ho vyklidil celý prasinky. Our interests will never be aligned. You would let goblins take what is rightfully ours? What's that you've got there? Jsou růže pro moji matku, ty nevychovaný sráči. My son, that repository is my birthright. Charles Rookwood wouldn't have wanted you near it. The arrogance. Should have known better than to try and reason with a child. Aha. On je ošukal, říkali jsme tady jenom my dva. A do prdele, braň se proti rukůdovým homebojům. Proč mě zatáhnul do arény? Tak, rozdáme to tady. Papa! Ta Avada je super! Co ti jebe, takový odpal? Mraž se, odpal se, skoř. Tak pojď. Sleduj, jak teďko one-shotnu Rookwooda. Ty zmrde, on dělá to samý! Ty vole. Co jako bylo?
Kam už děláš prdel, ne? Vy mu nevíde Avada proti dítěti, tak pošle dalších 50 chlapů. Bože můj, to je takovej skurvenej noob. Pa pa! Prostě one shot do cutscény. Hotovo, Anne mi poděkuje. Sebastian taky, kdybych ho neposlal do Azkabanu. Za koho bojujete? Za koho bojujete? Tak, ruku ty vyřešenej. Zbývá jeden ze dvou záporáků. Díky, že jsem dělal klauniádu po úplně celý mapě, aby mi nakonec vysáli bazének. Abych mohl do finální úschovny jeskyně kýperu. Jestli tam bude jedinej pavouk. Jedinej pavouk. Už opravdu zažaluju tvůrce téhle videohry. Hello, lad! We need to move it. I shall handle it. One moment. I like to move it, move. Let's go. Dobrý depulzo. Profesor si říká, co je to tady za zelený kouzla. Ho, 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 ho! Teď je můj moment. Teď je můj moment! Tohle je můj moment. Jo! Avengers! Assemble. Počkej, kde je profesorka Garlicová? Tohle neumím já. Zachrání mě Yoda! Kamaráde, to je jak v klonových válkách. I've been wanting to play with this. Miriam's wand. She didn't know when to give up either. Já tomu rozumím, budeme muset potříznout. Holy shit! To je konec Minecraftu. Jsem to prospeedrunoval až k drakovi. Teď ho zabiju pomocí výbušných postelí jako Forsen. Přišel jsem vyjednávat, Dormammu. Poraž ho doma, jeho poraž tím zelím. Už má tak velký health bar, proč najednou dělá tolik těch útoků po sobě, já to reálně nechápu, s tím půlcům jede. Jsem dobrej. Umřel jenom proto, protože jsem během toho boss fightu vyplejtoval všech 25 potionek a já už jsem teďko neměl žádnou, abych ho vyléčil. To byla moje chyba. Je tu jaro, baby, je čas složit NKUčka, můžu jet Bradavickým expresem domů. Gratuluju, právě jste dokončili hlavní příběh Hogwarts Legacy. Počkám, moment, to nebyl jako opravdový konec, že ne?
Maturita je ten finální boss. What I would like to discuss is your wizard's field guide. May I see it? Of course. What do you think, Professor? I think you've been busy this year. I see some progress here, but quite a bit of your field guide has yet to be completed. Jsem udělal 66% celého toho field guideu a challenge. To se jako nepočítá. To není působivý na páťáka. To je bubák. Koho se bojí? Už by ne. Tenhle nerdík se bál něčeho super, super vtipného. Těch malých chlupatých kreatur. The winner of this year's house cup. Excuse me, headmaster, if I may. One particular student's heroism Čas during na the farmit body. Well, it would seem that it certainly merits... Sto bodů jenom! Tak aspoň 500, ne? Částý kolej 5. Já jsem dostal 100 bodů za to, že jsem vyloženě zabil zhruba 50 lidí Avadou. Já chápu, jak to Rowlingová napsala, ale já si myslím, že to nefunguje moc ten vzdělávací systém kouzelníků. No, když pomenu všechno jako kontroverzi okolo tajemství hry a budu hodnotit čistě jako ten produkt jako takovej. Tak jako za 60 Eček poměr jako poměr cena výkon je tady, řekl bych, dost dobrý. Činnosti, které tam jdou dělat, docela se opakujou. Animáci samozřejmě taky, ale jako dokáže to zabavit na slušnou dobu. Speciálně pokud teda jako máš nějaký vztah samozřejmě k té předloze, tak některý ty bradavice jsou absolutně jako magický, že tam opravdu tam jako je vidět, že ty detaily dělali lidi, kterým na to záleží a je jako magický po 20 letech Harry Potter her konečně procházet celý ty bradavice i v různých ročních obdobích, procházet všechny ty učebny, vidět všechny ty skryté místnosti, truhly, tohle to všechno, to tam je neuvěřitelně krásně udělaný. Ta náplň toho světa není nějak světoborná, to vlastně jako celkem generický jako open world, co se týče těch činností, máš tam projeď 5 balónů, bomba, ale. Vlez do jeskyně, vem truhlu, vylez z jeskyně. Ten kombat překvapivě je docela zábavný na to, že teda jako ty limitace s tou hůlkou tam samozřejmě nějaký jsou, tak myslím si, že nikdy jako v žádný Harry Potterře nebyl takhle zábavný kombat. No jako víc mě, hele, takhle bavilo mě být student na těch bradavicích. Ta linka okolo toho, já tam mám jako hrozný problém s tím, že ty seš jako prostě páťák, který najednou zvládá všechno tohleto a vlastně jako nesedí ten gameplay s tou hrou, že ty tam můžeš jako kástit tu Avadu, tam můžeš všechny roztřískat, tam bojuješ proti dospělým kouzelníkům, který už to dělají roky, tam bojuješ proti všem magickým kreaturám a všechny je tam totálně roztřískáš, jako opravdu každý jednoho z nich neuvěřitelným způsobem zesměšníš a rozmrdáš. Pak sam zabíjíš lidi jako víceméně ledabilé a do toho ty tam řešíš taky ty klasický jako kurva, která kolej vyhraje jako ten školní pohár. Že podle mě jako to, co jsi tady prožil, ty vole, na páťáka by mělo mít takový neuvěřitelný prostě dopad psychický. Už jako, vole, prostě kdybych teďko šel do další jeskyně, kde budu muset znova vyfajtit 50 pavouků, tak už si radši prostřelím koleno asi.